Hej, takhle jsem dostal tady jídlo od paní, ona vařila ještě pro nějaký lidi a jsme ráno konverzovali takhle přes ChatGPT, který byl položený na stole, že jo, ChatGPT. Takže takhle ses dostal ke žrádlu od paní, co vařila i pro další lidi. A vy jste si ráno pokecali přes ChatGPT, co byl na stole. Že jo, ChatGPT? Jo, mega dobrý, tak přesně takhle jsme kecali. Přelož mi to do francouzštiny, co jsem říkal. Mais oui, c'est ça. On a papoté exactement comme ça. Právě vyrážím z Airbnb a musíte se pořádně dívat, ale je to fajn v tom, že když najdete, tak bydlíte vlastně jako u někoho doma, jo? Někdo to jede na biznis, že to prostě má dům a má tam naházený pokoje, ale u někoho vyloženě bydlíte doma, takže se tam potkáváte a pokecáte třeba. Velmi příjemné. Víte, kdo mě napsal komentář? Tomík na cestách, baby! Píše, no konečně. Ano, já vím, trvalo to. Potřeboval jsem prachy. Dal jsem v práci výpověď a 1. ledna jsem narazil na kolo. Yes, baby! Jedeme! Tohle mě nakopává jak hovado. Dneska sice není teplo, ale jede se pěkně a nabíjejí vás ty pozitivní komentáře, obzvlášť na Facebooku. Tam ty lidi jsou úplně zlatý prostě. A tak díky, že píšete tady pod video a nezapomeňte dát odběr a pokud mě chcete podpořit, tak zavítejte na moje Hero. Bonjour. Excuse me. Merci. Klaxon. Problém. Merci. Jedeme do francouzského obchodu. Tento vypadá až moc fancy, ale snad to bude... No, stejně si jedu koupit jenom pití. Tak jsem tady našel pláštěnky. Pořádně jsem se díval, jestli tady nejsou. Protože ten můj nepromok není úplně moc nepromok, takže jsem si řekl, že bych to mohl sehnat. A ještě by tady mohli mít SD karty nějaký. Tady je úplně všechno. C'est tombé? Ah non, c'est du verre. Do you speak English? No. No. Czechia. Ah. And Spain and Gibraltar. Voilà. Voilà, bon mollet. Merci. Někdo tam rozmlátil celý zrcadlo. Tak jsem to schrabal do strán, ať tam je nějaký průjezd. Dneska jedu na Blind, tady ve Francii, směr ten jih, vůbec žádný přístřežky nejsou, nebo je jich strašně málo. To je vždycky jako na schvál, jo. Prostě přes den potkáváte úplně luxusní místa na spaní, ale když potřebujete spát, tak nenajdete.
Začíná můj úhlavní nepřítel. Protivítr. A zítra má pršet jak prase. Vlastně má pršet celý týden. Hele, Mikešek. Víte, já jsem odjel a Mikeška jsem nechal doma. 2 roky ho nebude mít kdo šikanovat. Mikeši, pojď sem, Mikeši. Mikeši. No, come here. No, elegantně. Mikeši. Kam jdeš? Tady jsem já. Hej, to je hrozná kočka tohle. To není Mikeš asi. Asi jsem na špatný adrese. Hele, cumulonimbus. Já ty mraky vůbec neumím, ale cumulonimbus je jediný mrak, který si pamatuju. A to je ten dešťovej zrovna. Podle map, jo, zde má být přístřešek. Ale žádný přístřešek tu jaksi nevidím, jo, podívejte se sami. Takže pokračuju na další záchytný bod a tím je rozhledna, která absolutně nevím, jak vypadá. A jestli nebude dřevěná a taková ta, tak jsem v háji. Ale líbí se mi. Začínám potkávat spousty domů a baráků a všeho možného s pergolama. Takže na to sázím, když tak. Zřejmě se dostávám do teplejších krajin a lidé prostě rádi vysedávají venku. V mapách značeno jako rozhledna. Protože nemá střechu do háje. Jako spalo by se tady dobře. Ale bez střechy. Tak fotbalový hřiště nedopadlo. To bylo oplocený, ale já jsem měl vyhlídat takový přístřešek po cestě. Říkal jsem, že fotbalový hřiště bude lepší. No, takže se vracím teďka 3 kilometry. No, jsem dojel k tomu přístřešku. Jak vidíte, je to rozryto od prasa docela dost. Takže mě to vůbec netěší, ale je to nějaký přístřešek pro krávy. Krávy tady nejsou, protože ohrada je otevřená, takže je pohoda. Jsou tam hovna. To nevadí. Ale jako ty kravský, takže to je pohoda. Hodím tyvek a lehnu na to, ale ještě jsem viděl, jdu prozkoumat tady takovou chatku poblíž. No, musel bych se vrátit o kousek, ale jako nevím, jestli tam někdo, jestli tam můžu kempnout jako, koukejte. Problém je v tom, že tam byla cedule jako taková ručně malovaná, že jako jednosměrka a bylo tam psané privé. Tak to je on, ten přístřešek, je to nějakých rybářů. Objevil jsem tady i záchod. Tak to je dobrý.
Dneska to bude jízda, sami to slyšíte, stávám brzo ráno protože bude 30 km protivítr a do toho v 1 a 2 hodinu začne pršet a já mám najít přístřešek na jakých 50 km odsud. I tak to bude výzva. Když to selže ten přístřešek, tak mám ještě záložní 10 kiláků od toho, takže 60. Tak mi držte palce. Směr Lyon. A bude to nářez jak hovado, protože čumte na to. Ježko, joče, to bude nářez jak hovado. Jeden bomby, to bude nářez jak hovado. By the way, pěkně jsem tady zakempil. Mám za sebou třeba 300 metrů a už to je výdej energie jako za celý den. Fakt jako, to jsou nářezy jak svině. Tak nám zase prší. Jako malinko, ale ono to k celkovému promoknutí přispěje docela hodně. Já jsem si koupil tu pláštěnku vlastně, tak mám si vzít, tak já si ji vezmu. Já už mám ten nepromok, ale jdem to otestovat, ještě oči, to bude bizár. To bude fakt bizár, baby. Už se těším. Ježkoj v oči, no to je vůl ten Jenda. Co si to zase vymyslel? Ale musím v dešti, to je prostě... Musím si sehnat lepší nepromok. Já to jsem udělal velkou chybu, že jsem si vzal ten starý, který... Jakože... vypadá jak pořádná macina. Prší, ale je to skvělý, miluji to. Byť prší, tak mě to mega baví, to je prostě, jak to říct, já nevím, to je bizár. Sprcha zdarma! Celý den ruleta, sázím na červenou, pořádná točka, tady by měl být přístřešek někde a jaksi všechno jsem sadil na červenou a jaksi tady nic není. To tak jako vidím asi zřejmě, takže jsem pěkně v prdeli. Podívám se, zda není dál. Tohle nebyla finanční rada a nepodporuji hazard. Ale občas někdy to je potřeba. Červená padla, baby! Vidíte to? Tak to je mega! Mega! Mega cool, baby! Yes! Všechno na červenou! Pamatujte na to.
se těším do toho deště, netěším se na ten start, protože to bude strašně studený start a studený starty prostě nikdo nemá rád. Ale až se to prohřeje všechno. A víte, co mi teďka začalo hrát ve sluchátkách? Last Christmas. Jo, Vánoce, baby! Takže dneska směr Lyon, cca 50 kiláků, mám tam vyhlídlej přístřešek, je to taková poloruletka, jo, protože já jako jsem viděl 2 fotky. Absolutně nevím, jestli to tam nebude zavřený nebo cokoliv. Je to u nějakého rybníka, není sezóna, tak by tam nemusel být lidi. Je 10 hodin a 5 minut. A mě zima. Vidíte, prší tam. Říkáte si, jo, ale neslyším ten plech. To on určitě sundal. Ani náhodou, mám ho tam, já jsem totiž předevčírem, jsem si dal takovou výzvu, kdy jsem to kolo vyhnul ještě blíž k tomu plechu, protože jsem zjistil, že ten plech ohobluje tu pneumatiku. A udělal jsem dobře, protože bylo zrovna hezky a jelo se na pohodu, takže jsem se nadřel aspoň při hezkém počasí. A teďka jedu už bez toho, aniž by mě to škrtalo, protože tam vzniklo místo a jsem vrátil. Jih Francie zažil záplavy nedávno, ale tady to vypadá, že každou chvíli to tak jako bude, no ještě když má dneska pršet, jako mělo pršet celý den, tak proč neprší? Kde je ten déšť? Dejte mi ten déšť. Jako reálně mě to fakt baví. Když to vidím před sebou, blížím se do totálního Armagedonu. Bude dářit. No, musím říct, že se mi to tady vůbec nelíbí. Jak jsem říkal, celý den to byla točka trochu a už jsem v přístřešku. Je tady suché místo, jak jste viděli. To se mi líbí. Je to na periferii Lyonu, pokud se přišlou ty ostatní města, ale jakože prostě už to je jako na okraji. Což mě teda jako pěkně vyděsilo, když jsem byl u obchodáku a tam bylo úplně narváno lidma prostě a ten hluk a všechno a binec a jsem říkal, no, tak tady mě někdo voškube. Na fotkách to mělo ještě kohoutek. Takže nekohoutkuje a tady jsou nějaké kabely. Zásuvka tady asi nebude. Pokusím se najít. No, škoda, že prostě si to jako nenatočím, no, prostě tohle jako nelze natočit, ale přišel týpek, který miluje labutě, který jsou tamhle v jezeře a každý den tady sedí prostě na zítce a pozoruje ty labutě a krmí je a normálně si ho pamatuju, on když přicházel, tak k němu běželi hnedka. Plán na dnešní den je přejet Lyon a po Eurovelo 17 to valit úplně co nejdál, prostě to půjde. Včera jsem v mapách a v různých aplikacích nenašel žádný přístřežky, ale to mě napadá ještě jedna apka. A tak dneska jedu na slepo a nejspíš se bude stanovat. Ale má být hezky a mě se nikam nechce, takže teďka scrolluju apkama. Ne, jedem. Kopečky možná na dlouhou dobu poslední.
za chvíli se napojím na Eurovelo 17 a pak už celou dobu jenom podél břehu až k pobřeží. To bude strašná nuda. A hlavně pro vás, tak doufejte, že se něco vysere. Ha, bídáci. Vy přejete jenom samou bídu. Nesnáším projíždění městama, teďka už jsem v klidné části, ale probojovávat se tím, teďka zastavujete furt, tamhle prostě cyklostezka je dvojitá prostě na levé straně a najednou z ničeho nic skončí a vy prostě jste na levé straně a proti vám jezdí auta, tak si říkáte, hej, jako to si děláte srandu, ne? No, boj, já to nesnáším, velký města fakt nedávám a žádný kloudný obchod dlouho jsem neviděl a teďka koukám do map a říkám do háje, já potřebuju obchod nějaký už, protože všechno sežral, teda ještě bageta, sejr mě zbývá, ale to s ním. Teďka za chvilku. A koukám do map a normálně tady Aldi úplně po cestě to mám hnedka prostě teďka, kdybych se na to nepodíval, tak projedu okolo a nazdar. Ježkuju oči, nice, miluji Aldi. Ja. Mám toho dost, nebudu pokračovat po Eurovelo teďka, pojedu do přístřežku, který jsem si našel předtím. Je to jenom 50 kiláků teda tím pádem za dnešek. No, ono se to nasčítá podle toho, jak jsem jel. Ale zítra nevím, jestli se napojím na to Eurovelo, ono to zatím vede furt jenom po hlavní, jako, to je hrozný prostě. Jsem čekal, že to, no pak se to prostě napojí na nějaký cyklostezky a tak, ale teďka to je hrozný. V noci pršelo, je 30. ledna, blíží se nám konec měsíce a nemohl jsem najít přístřešek včera. To je mokrý všechno. Dneska by mělo být 11 stupňů, ale zajímalo by mě, kde se jako vezmou, když žádný slunce jako nevidím. No vy ho vidíte, za mnou jsem si všim, ale já ho nevidím. Yes, tamhle už je hezky. Jo, a takovýhle přístřežky prostě potkáváte odpoledne. Ale večer? Ne. No, každopádně, já vždycky, když to vidím, tak jsem nadšenej, protože to můžu nahrát do map. A vy to dělejte taky. To nahraju do map a ještě do jedné apky, kde jsou přístřežky a aby bikepackeri měli prostě kde spát, víte co? Já jsem se na tohle těšil, na tohle počasí, proto jsem to stočil hnedka v Německu takhle dolů a říkal jsem, ve Francii to bude lepší a ono začalo pršet. To je velmi zvláštní toto počasí.
A už se začínají objevat i pínie, takže vidíme, že se blížíme do teplých krajů. Podívejte, kam to jedu. Je to Aldi. Nákupy. No ale už je 17 hodin, jako. By měl hledat místo na spaní. Hele, já vždycky to kolo dávám jako, ne ke kolům, ale jako pokladně. Jo, takže frajer prostě vidí to kolo a je to pro mě takový jako lepší, no. Takhle. No, takže vám to ukážu ráno. Kdyby vás zajímalo, jak vypadá skoro 100% vlhkost, tak to je přesně takhle. Všechno to je nacucaný úplně vodou, to je hrozný. Mně se to nechce balit. Já tady třeba sedím už 10 minut a prostě nechci. Já to dělat nechci! Ale ono mě to může být jedno, klidně to můžu nechat zmoknout, jdu na hotel. Tak abyste nafílovali trošinku, jak to prostě tady je hezké počasí teďka. Ne, ta voda prostě nemůže stýct dolů, jako, prostě ne, ona jako zůstane na vrchu. Vyzkoušel jsem hodně stojánků a sázel jsem na tenhle ten rozkládací z USA, který stál strašný prachy. A včera najednou prostě z ničeho nic se ozvala prostě rána to. A já jsem si říkal, co to je jako, kolo se zřítilo k zemi, jo. Ono to prasklo tady, jsem si všiml teďka a vůbec se mi to nelíbí, no, protože tady za tohle to vlastně drží, no. To on jako vydrží určitě ještě, ale pokud mi někdo chcete poslat stojánek, tak můžete, jo. Bude jich potřeba, protože tohle už je 9. za ty mý cesty. Velmi jako odlišná krajina. To je scary. Těsně jedu za jedním Němcem, teda těsně, on už je v Senegalu někde, jo. Ale viděl jsem v jednom přístřežku, že spal, tak jsem se díval, kde jako to je, jinak on spal jako po ubytováních. A ten přístřešek je normálně tady, po cestě. To chápu, že toho využil takhle po cestě, ale to teda pěkně na ráně, no. Ani nemáte tucha, jak je tahle hlavní úplně jako nalila prostě krev do žil, to prostě jede jak svině. Protože to mají hezky udělaný, to říct. Takže jako je tu provoz, ale ježkojoči to jede úplně luxusně. Mě už přestávaly vypovídat nohy normálně. Ale teďka, no pohoda. Mohl jsem to přejet, ale nějak se mi jako úplně nechtělo se v tom vymáchat, jo. Přece jenom jako je tam dost vody, co si budem. Nevím, čím to je, ale když šlapu, tak to kolo normálně jede jak totální lowriders, prostě se houpe, jo, jak auto Snoop Dogga ve videoklipu.
Mám to nahuštěný na 4 bary, ale asi se možná píchnul, že to je takový hodně jako, jak říkám, jo, koukejte prostě, to, jo, vy to nevidíte, protože to GoPročko má dobrou stabilizaci. Tak jo, píchnul jsem, ale jde to, ještě zbývá pár kiláků, tak já jedu rychle na to ubytko a tam to snad budu moct lípnout. Doufám, že to ještě vydrží chvilku. Hlavně je nevytahovat to, ale nevím, kde, neviděl jsem, co to je za problém. Musím říct, že jsem docela střelec, jako teďka jsem to pumpoval mega dlouho, ale jako jet s tím ještě do obchodu, jako to se koleduje o průšvih, to pak lepit někde na ulici, to nechcete, takže teďka břečum tak, jak jsem to naložil. To je fakt masivně, jako. Právě jsem dorazil na ubytko, klíčky, tak, jdeme se ubytovat. Musím říct, že před chvílí jako jsem to měl nalezený, ale abych vám to natočil, tak jsem si vyndal kameru, a já to nemůžu najít. Jo, hele, tady to je. Takovej malinký kousek to bude. Tak takový drát se mi tam jakože narval. To je sviňárna tohle, to je podpásovka. OK, ještě to... No, to je v háji, já už nevím, kde to bylo. Normálně já mám takovou fixu, kterou si označím to místo na tom plášti, bílou fixu, a pak podle toho i najdu vždycky to místo, kde to je píchlý i na té duši, že jo. Já to nemám teďka tu fixu, takže to je těžší trochu, ale hlavně je si to na nějak jako neposunout, protože pak to budete těžko hledat, ale takhle nepotřebujete k tomu vodu a jenom prostě stotožníte díru v plášti s dírou v duši a je to. Osvědčilo se mi to, stačí mít bílou olejovou fixu a jede to, ale já ji nemám teďka. Jo. Ale tak jsem to zalepil, už to složím a rád bych si dal vyprat věci, ale ten týpek není doma a nejdou zamknout dveře, což absolutně nechápu, jak to je možné, ale odemknul jsem je. Když už teda jsme u toho sundaného kola, tak se rovnou můžeme podívat, jak je odhoblovaný ten plech, ale přijde mi, že vůbec. Docela sranda, nejde otevřít garáž a nejde zamknout barák, tak jako... Dneska už je 1. února. Včera, jak jste viděli, tak to byl boj. Já už jsem si teďka vypral věci.